Jeden z očekávaných letošních filmů je i pokračování vinařské série Bobule. Na premiéru jsme si sice museli chvilku počkat, ale kdo si počká, ten si dočká. No a tak není divu, že jsme tu dnes i my. Martin poprosil mě, protože je mu jasné, že z Krištofaní Lukáš by nic nedostal. To nech na mě. Já jsem strašně šťastná, že tady můžu dneska s váma stát. Chtěla bych poděkovat celému týmu holkám, který na mě díky přežívají kostýmy, protože se slunce blíže zvětšovalo, i Veruce, která vychytala všechny hormonální změny. Ale chtěla jsem poděkovat opravdu celému tomu týmu, protože to bylo pro mě neuvěřitelně nádherný, ale i náročný a bez vaší pomoci bychom to asi nezvládli. A chtěla bych hlavně vypíchnout pár scénáristy a já jsem ten film ještě neviděla. A uvidím ho zítra, protože dneska musím jít hrát, ale mám pocit, že se tou poetikou trochu vrací k jedničce a moc si to přeju a doufám z toho. A doufám, že vy jako první diváci budete spokojení. A chtěla bych pozvat svou babičku, která asi po 15 letech přijela na moji premiéru. Babičku Zdenku. Babi, vítej! Krištofe, překvap nás. Ahoj, babi. Já si už bylo všechno řečeno. Hezky. Lukáši, pět. Jak řekl Krištof, i já se připojuju a předávám rekordy. Za krásný promo. Děkuji. Vy jste se teda rozkecali, pánové. Já jsem chtěl pozdravit babičku. Dobrý večer, babičko. Ahojte všetci. Děkuji, že jste přišli. Dobrý večer, mě na premiéře v Brně takový pro kamarády ten mikrofon vrazil Lukáš Klantmajer s tím, že to řeknu v Brně já, tak já mu v Praze vrátím. A celý se to zopat. Tak, já vlastně slovy Krištofa Hádka, já se musím jenom připojit a zkrát děkuju za to, že to řekl za mě a přidávám Mirkovi. Děkujeme Lukáši, Mirku. Já se děkuji. Já bych tě pozdravit, babičku. Těšíte na to, že konečně vlastně ten film má premiéru? No, tak je to zvláštní, ještě se to nikdy nestalo, aby se takhle odložila premiéra. Zvláště den před tou původně zamýšlenou se to zrušilo. Těším se hrozně, no. Bylo to takový jakoby prodloužený a hrozně jsem si přál, aby ta premiéra byla do léta, protože si myslím, že je to film na léto, na dobrou náladu, na pěkný počasí, na to užít si hezký letní večer se sklenkou vína. Byla tam třeba nějaká situace v tom filmu nebo v tom natáčení, která by úplně nešla podle plánu? Ne. Nebyla. Som taký v napätí, že čo na to povie divák, ktorý to prvýkrát uvidí, ale tento premiérový divák je veľmi prajný, takže myslím si, že to nebude nejaké kritické. Ten zajtrajší divák bude oveľa, oveľa kritickejší. Ale na mňa sa teším veľmi. Na poslední díl vinařské série Bobule sa môžete tešiť už 25. června.